já jsem Týna Mrázková, je mi 18 let, chodím na 7. ročník 8. gymnázia v Bučovicích, zpěv studuji na ZUŠ Varhanické v Brně pod vedením mojí úžasné učitelky Nadě Bláhové. Dneska vám zpívám dvě vlastní písničky, písničku Proč zrovna já a Pěšky až na měsíc. Doufám, že si tohle videokoncert užijete a můžeme jít na to. Pro soutěž, která letí, moje autorská písnička Proč zrovna já. Stopovat, to se střihne. To nestřihne. Střihne.